V rámci fondu dokázali tedy jako střebat i takovou muziku, jak ty děláš. Ty jsi to byla hodně s Pepou Osem. Co tě vedlo k tomu samostatnému projektu? To byla prostě touha. Já jsem se snažila hodně dlouho najít muzikanty k sobě, měla jsem muziku v šuplíku hodně dlouho naskládanou a jenom se to nedařilo, nemohla jsem potkat i správný lidi a vlastně jsem se snažila tu dobu, kde jsem nikde nespívala, vyplnit nějak jinak a vlastně dal mi nabídku Pepa, že jsem to dala. Bylo to fajn. Yeah.
horší z velké obrvy. Přemysl vážné z velké obrvy. Roman Pluha z velké obrvy. Vendelín Tůma z velké obrvy. Thank you.
Velká ohleda je takové zajímavé polkové hálenství, protože polkaři většinou jako hlavní kůl nástroj používají. Takhle tohle je fatala, která by tam vůbec nepovědělá. A tentokrát už je to výkace, který opět dostane polku.